pěkný. Tam jak je jedna se klepe. Třeba dávka komej. Teď jsem zvědavý, kterou přines. Hele. Nechtěj. Jo, ty dvě jo. Taky jsem jí. Hele. Oni jsou dál už, ne? Konec hezky, ale to nebyla ona. Konec od nás. Ester. To ne. Pojď od nás, Ester. Viděl jsem, jak jsem střelil. To ne. Taky hodná. Ester. Pojď. Pojď hodná. Šikovná, pojď. To ne. Těpá. Pojď hodná. Musí do nich věc. Pojď hodná. Ester. Ona hodná. Taky hodná. Ona hodná. No. To je bída. Nechci. Jo, oni nepopolítnou. Ne, Luboš. A pojď Ester. Počkej. Ester, tam si nezapol. Ty vole, ona si nedáme. Ne. A oni. Nestřílej to na vodě. Pojď, tady podskéráš. Jo? Tadyhle ta, ne? Proti mně. No. Udělali. Pojď, Jonna. Pojď. Ester. Pojď, Jonna. Pojď. Tak je hodná. Hej, vyplivni a nechci bejt. A ty už nikdy šedneš, jo? Ale ty pěpky asi vyplivni. No, pěkně. To je jako pizza. Co Luboš? Musím mi taky na to pokusit. On si stál tady, bo, tady je stín. Nelítaj, mrchy. Já mám jí tam ještě poslat tam pro tu jednu? A kde je? Tam plave loď. On tam pro ní nepůjde asi. To zkusí, jestli ji najde. Ty on tam hází. Jo? Ne, zůstaň. A už jedou. To dá hodí. To jo. No. Jsem docela hluchý, člověč. Šla proti mě rána jedna. Jo. No.
Zůstaň. Námořnictvo. Zůstaň. Já čekám, kdy mu vyhodím tu svintu do té vody. Ty vole, to je rozumí. Zůstaň. Oni nepopolítnou, viď? Ne. Tak oni to ví, že jo. Ale na tu hrát nejsledli, člověče, teď ještě. Jo? Zůstaň! Se to bude stříhat na vodě, no. Pamatuješ? Hele, pěkně jdou. Tak teď neslyším nic. Ty krávo. Už mi střílel nějakou ucha. Ne. Je nezhodná. Tak je hodná. A se potopila? Tak je hodná. Tak je hodná. Hele. To je mordu. Tak je hodná. Když se sníper. Jaký kouká ta hlava? Vole, to je jaký... Král onu. Esterko, pojď. To je dobrý, jaký jste živou. Ale kdo jí střelil tuhle? Já. Jo, Karol přidáli, Andrie. Ona... Už jsme mrtví? Tak na ní stůj chvíli. Tak ti odejde. Máme tu kachnu sebrali nebo ne? Asi jo. On tam jezdil. No. Ester nechytej. Tak vidíš, přece jenom se to trošku... To dělá čerta, vole, na té lodi, vidíš jo? Tam dělá všechno možný. Ester! Nechýbej. Ty nepůjdou. Jen se, ne, ty se prej. No, ani... Cože? Kurva. Hledám polostín. Jak se vezmu sluníčku, tak nenatočíš nic, Luboš. Ne, tu víš to. Ono ti to stmavne automaticky. Ty vole, on nepopolítneme. To jsou ty nelítací. To jsou ty nelítací. Jak dal tu ránu za sebe, ne? Pro jistotu. Hele, se naklepe jedna, no. No, to víš, jo, ne? On si pak sebere. Jak se koupou, ne? Hele. No. Proč to dělají? Dělají jako by... Luboš to nervově nevydrží. Veme přes ty krky. No a potom, oni to... Veď, Luboš. Pak se... Neschovávaj se na perlauf. To víš, že nich pleskne, že nějakou trefíš, ne? Ale, už taky mydlí na vodě. No. Esterka. No. Esterka. To tady někde nějaká kachna? To všechno vytahal. Hele. Ona je mladá. Až jí bude 7. Tak taky nechá mladý.
A? No jak řve? Kráva. To jsem něco střelil. No. 4. To není moc. To je dobrý. Kolik máš? Jenom? Já taky. Ty 5, ne? 4, ne? Nejenom. To já tím to típnu. Počkej, ale dáme ta to rozjela. Ale na druhou stranu. Jo, jo. Ne, jedí furt. Jedí furt. Teď už možná ne. Dáme si na to řadu. Ty jak to potom poznají, víš? Jak lítají na druhé straně a nechtějí lítat. Karlo, stojíš mi na patroně. Na plnej? Na prázdno. No, je to dobrý. Tak jo, dobrý. Proč je tam docela prasklý? Tak počkáme, až budou zase lítat. No, my jsme tady taky nastříleli něco.